Ještě jenom dobrý den, je ode mě. Ano, já vám představím oblíbený program, populární program, program obnovy venkova. Já mám hned dvě velké radosti v rámci tohoto programu. Jednak, že včerejší rada schválila zvýšení finančních prostředků ve výši 1 665 000 korun, které pramenily, vlastně vycházely z vyúčtování projektu tohoto programu z předchozího roku. A jednak, že rada Libereckého kraje doporučila vybrané projekty z výboru hospodářského a regionálního rozvoje ke schválení zastupitelstvu Libereckého kraje v tomto měsíci. Takže z mé strany k tomuto programu dostali jsme 100 projektů, 100 žádostí s tím, že 12 projektů bylo ze strany dobrovolných svazků obcí, 88 žádostí ze strany obcí. Výbor hospodářského a regionálního rozvoje navrhl rozdělení tak, že bude uspokojeno všech 12 žádostí ze strany dobrovolných svazků obcí a 71 žádostí ze strany obcí plně, to znamená ve 100% požadované výši. Dalších 5 žádostí ze strany obcí ve zkrácené výši, jsou to projekty, které měly, jsou to obce, které měly stejné bodové hodnocení, ale podle přidělených finančních prostředků, které jsou ve výši 26 864 971 korun, to vychází k krácení zhruba 48%. Takže tolik takový ty základní data. Samozřejmě, na co se asi mě budete ptát, tak nejvíce žádostí samozřejmě ze strany obcí šlo na opravu místních komunikací a rekonstrukce veřejných osvětlení. To byla taková ta podstatná škála, více jak 50% podaných žádostí. Zhruba třetina žádostí byla na veřejné budovy, to znamená rekonstrukce a opravy budov obecních úřadů, kulturních zařízení, školek, mateřských škol. Další žádosti se týkaly veřejných prostranství a to je asi tak to nejdůležitější. Co se týká obnosu peněz, tak samozřejmě víte, že rekordní částku jsme rozdělovali v roce 2019, kde byla v tomto programu alokace 29 milionů korun. V roce 2020 díky restrikcím ohledně pandemie spojené s koronavirem, tak tam už byla zúžena částka na 20 milionů korun. V loňském roce se rozdělovalo 27 milionů 200 tisíc korun a pro letošní rok, jak už jsem zmínil, je částka 26 milionů 864 tisíc korun.